Proč jsi původně vydal barmanskou cestou? Přišlo mi to sexy. Co tě na barmanství bavilo nejvíc? Asi ta kreativita. A co tě na něm štvalo? V zásadě nic. Jaký byl tvůj oblíbený personální drink? Litry gin toniku. A jaká objednávka tě dokázala vytočit? Světozor v pátek večer. Ranní rozcvička nebo kegelovy cviky? Kegelovy cviky. Čeho by ses nikdy nenapil? Rybí polívky. A co bys nikdy nesnědl? Kapra. Kdybys byl koktejl, který by to byl? Musím říct, že gin tonic. Co nosíš po kapsách? Mobilní telefon a klíče od auta. A bez čeho nikdy nevyjdeš z domu? Bez mobilního telefonu a klíčů. Co je největší plus tvé stávající práce? Posun. Jak si nejlíp odpočineš? V sauně. Qui-Gon Jinn nebo Jango Fett? Teď Qui-Gon Jinn. Jakou superschopnost bys chtěl mít? Chtěl bych lítat. A bez čeho nikdy nevyjdeš z domu? Bez mobilního telefonu a klíčí. Klíčů. Shit.